vás u nového videa. Dneska si uděláme v tomhle peletovém grilu hovězí brisket. Takže jdem na to. Uděláme to trošku netradičně, nejdřív si to maso připravíme, trošku si ho nakořeníme a necháme ho do zítra odležet. A zítra pak uděláme finální přípravu do grilu, pustíme peleťák a rozjedeme to. Takže jdeme okrájet to maso, ať můžeme pokračovat. Já jsem to maso kupoval dneska v Kauflandu, není úplně vyzrálý, ale zaujalo mě, vypadalo docela pěkně, takže jsem řekl, že ho koupím. Takhle vypadá. Je tady krásný to tukový krytí, byť by ho tam mohlo být trošku víc, ale na ten výsledek nám to nevadí. Dáme ho tam samozřejmě takhle celý, nebudeme to nějak krájet. Lehce si to zarovnáme a lehce si to nakořeníme, takže jdem se na to podívat. Krásně voní to maso, takže si ho lehonce okrájíme. Samozřejmě škoda, že tady toho tuku není víc. Takže zbytečně ten tuk dávat pryč nebudem, ten nám pak tam dělá tu chuť a tu šťavnatost. Potřebujeme k tomu alobal, takže si ho tady takhle rozděláme. Na ten alobal nasypeme takhle trošku koření. Máme nasypáno, dneska používáme od Good Grades SPG. Samozřejmě sůl, pepř, česnek. Takže foukneme to maso. Tak, máme zasypáno. Teď to jednoduše vezmeme. Zabalíme to, uděláme tomu takhle okraje. A dáme to do ledničky. Maso máme v lednici, teď ho tam necháme nějakých 12-15 hodin zkamarádit s tím SPG kořením a zítra se uvidíme a budeme pokračovat. Takže zatím, bando. Zdar, máme tady další den, což znamená, že si půjdeme pustit peleťák, budeme si vyndat maso z ledničky, ať se nám trošku srovnají teploty a budeme to do toho grilu nachystat. Takže let's go. Jako první si pustíme grill. Nastavíme si teplotu 120 stupňů a necháme to nahřát. Tady máme to naše maso. Podíváme se dovnitř. Díky té soli je takový lehce zavadlý, což je to, co jsme potřebovali. Takže si to půjdeme ještě trošku vylepšit. Nachystat do toho grilu a za chvilku to tam dáme. Máme tu mřížku z keramického grilu, jenom proto, abych to nedával úplně na stůl. Máme tady připravený to maso a potřebujeme ještě dvě věci. Jedno je barbecue omáčka, dneska použiju Mississippi barbecue sauce, sweet and spice. A k tomu použiju hrapný piri piri, který samozřejmě na to dáme, ať to má nějakou pořádnou chuť a nějaký pořádný rozjezd. Takže jdeme si to maso nachystat na tu mřížku. Teďka vezmeme koření, uděláme na tom pěknou vrstvičku, ať se nám to zapeče.
otočíme. Úplně stejně to potřeme i z druhé strany. A v tomhle stavu, jak to máme, to dáme do grilu. Takže takhle parádně ho tam fouknem a dáme si do toho ještě sondu. Je to ta klasická sonda, kterou jsme měli v tom minulém videu, v tom unboxingu. Takže si ji dáme někde do středu. Sonda nám tady hnedka ukazuje nějakých 7-8 stupňů. Zavřeme dekl a necháme to při těch 120 dělat. Ještě než odejdu, tak se na to ještě jednou podíváme. Takhle to vypadá. Máme to obalený barbecue omáčce s kořením. Máme tam danou sondu, která nám tady měří v tom pitbossu. A to je všechno. Takže zavíráme a uvidíme se třeba za hodinku a půl. Bohužel jsem nenašel rozprašovač, tak mi musí vystačit tadyhle ten dávkovač na omáčky. Uděláme si takovou salakordu. Základ tam bude jablečný ocet. A dáme tam ještě trošku toho koření, který máme na mase. Nebudem se toho bát. Tak, uklidíme tady po sobě ten prasečinec. Každopádně tohle máme hotový. Začíná nám to chytat pěkně tu krustu, tady je to ještě trošku vlhký, takže určitě to tam ještě necháme, že ten rozprašovač by byl lepší. Jsme to postříkli a teď to necháme píct další třeba hodinku a zase se za chvíli uvidíme. Další hodina za náma, takže se na to podíváme. Už to je pěkně tuhý. Zatuhlý už i to koření, takže vypadá to dobře. Budeme si to vyndat, budeme si s tím trošku teďka ještě něco malinko udělat a jdeme pokračovat. Nachystáme si alobal nebo řeznický papír, záleží co používáte, já tady mám řeznický papír. Maso dáme na to a zabalíme to. Samozřejmě to ještě trošku zakápnem, už jsme to teďka otočili, tak je to úplně v pohodě. Ještě nám chybí poslední část. Takhle na to dáme pěkně máslo. Teď si to zabalíme a dáme to zpátky do grilu. Takže máme zabaleno, dáme to zpátky do grilu. Samozřejmě, aby jsme nebyli úplně slepí s tou teplotou, tak tam zpátky vrátíme sondu. Takže sonda je připravená. ...76 je uvnitř masa, takže jedeme dál. Takže parto, 5,5 hodiny za náma, máme v masa 93. Takže ještě jeden stupínek a vyndáme si to. Takže jdeme to otevřít. Pěkně šťavnatý to je. Si po to dáme nějakou misku. Ta šťáva.
teď už nás čeká jenom poslední věc. Trošku si to zaglazujeme barbecue omáčkou. Sondu už můžeme vyndat. Maso máme hotový, teďka si ho vyndáme z grilu, dáme ho na chvilku do termoboxu, ať se nám malinko ta šťáva rozdistribuje tam, kam má, a za chvilku si ukážeme, jak to vypadá v řezu. Vypadá to úžasně, takže jdeme na to. Tady po stranách je vidět zauzený kroužek. Šťavnatý, to je teda úplně luxusně. Tady krásně, jak to vytejká. Takže jdeme si to nakrojit a připravit do té bagetky. Takhle to vypadá. Aby jsme nejedli jenom samotné maso, dáme si to do housky. Mám tady k tomu ještě papriku, nějaký salát, okurku, cibuli a ještě k tomu dáme trošku omáčky. Samozřejmě na vás, jakou budete mít housku, nebo do čeho to dáte, můžete to dát třeba i do burgerový housky. Já si to takhle jenom naříznu, abych to měl takhle jako houstičku, a jdeme plnit. Začneme omáčkou samozřejmě. Do toho dáme trochu toho salátu. A zase nebudeme to přehánět. Jestli to je teda vůbec salát, ale něco zeleného to je. Papriku. Trošku cibule. Dáme tam to naše maso. Okurku. Lehce to zakápne barbecuečkem, barbecue omáčkou. Ještě by se to dalo zapít se sýrem, ale ten teďka v tuhle chvíli nemám. Každopádně takhle vypadá ta naše houska brisketem. Takže takhle by to mohlo vypadat. Máme tady ty bagetky, které jsme si udělali. Plus tady máme samozřejmě ještě plátky nechané takhle solo. Takže za mě spokojenost. Jsme na konci dnešního dílu. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Že jste si z toho něco odnesli. Peleťák fungoval na jedničku, teplotu držel parádně. Výsledek stojí za to. Takže já jsem spokojený. Děkuji za pozornost. Koukejte na další videa. Mám tam pro vás nachystaný třeba i trhaný maso v tomhle peleťáku. Takže určitě je na co se dívat. Každopádně sdílejte, lajkujte, odebírejte a mějte se. Grilu zdar.